Čávec bando, tady je Mixko. Měl jsem možnost se poprvé svést teďka na dvoutaktní 125 a musím říct, že to byl docela zajímavý zážitek. Tohle videjko zkusím pojmout jako nějakou odezvu na to, jestli bych 125 dvoutaktní doporučil na začátek nebo ne. Já sám jsem vlastně začátečník, mám odjetých nějakých 30 motohodin teprve, takže vidím to opravdu z pohledu začátečníka a na pár motorkách už jsem se taky svezl. Jako první věc, která mě trkla, bylo, že to nemá opravdu žádný spodek, nebo samozřejmě jezdím na 250, tak mám jakoby nějaký výkon prostě jakoby zažitý a ta 125 prostě oproti tomu vůbec nejela. Ale tak je to 125, takže tam nějaký spodek opravdu nejde očekávat. Jestli teda 125 doporučit začátečníkovi nebo ne? Jelikož ta motorka ve spod moc nejede, ale vrch si myslím, že má docela divoký, tak možná bych to doporučil někomu, kdo třeba začíná a držel by se opravdu jenom v těch nízkých otáčkách. Jakmile to prostě někdo roztočí, tak ta motorka prostě nahoře jede. Taky záleží, jestli budete jezdit na motokrosové trati, anebo jestli budete jezdit po louce. Ten výkon na rovinku bude pro začátečníka asi OK. Ale jezdit na motokrosové trati, kde ta motorka bude potřebovat trošičku otáčky, myslím si, že tam by se asi lépe hodila třeba čtyřtaktní 250, která prostě ten spodek má a nemusí to člověk držet v otáčkách. Takže 125 začátečníkovi, pole, louky, lesy asi ano, kde budou převažovat rovinky, ale pokud to člověk chce opravdu jenom jakoby na motokros, tam si myslím, že bych 125 začátečníkovi nedoporučil. Pokud bych hral za sebe něco nějakému začátečníkovi bez zkušenosti mohl doporučit, bylo by to něco v kategorii Honda CRF 150, to znamená čtyřtaktní 150, pomalu bezúdržbový motor, najde to kopu kilometru na jeden olej, stejně jako začátečník nebudeš skákat 20 metrů, takže tam asi ten podvozek bude taky stačit. A pokud by člověk chtěl jezdit vyloženě motocross, tak potom asi spíše bych se přikláněl ke čtyřtaktní 250. Napište klidně do komentů, co vy si o tom myslíte, netvrdím, že se mnou bude 100% každý souhlasit, ale tohle je prostě můj postřeh ze 125. No a tady se podívejte, jak to vypadá, když se jezdí se 125 tak, jak má. Já teda na takovou jízdu v žádném případě ještě nemám a samozřejmě tady tohle teďka nejedu já.